svatým přichází ten hlavní účastník dnešního večera. Dámy a pánové, to je Otto Štantejský. Tak já předám slovo Otovi, protože to je ten hlavní důvod, proč tady vlastně jsme. Ota, jeho paměti, vzpomínky, on je teda nikdy nechtěl veřejně říkat, ale když jsem ho asi posledních 30 let přesvědčoval, tak pak říkal, no, ještě počkej, než si to ujasním. A teď poslední 4 roky říká, ještě počkej, než si to sepíšu. A teď asi 13 týdnů posledních pojídal, pojď už, dokud si to pamatuju. My jsme spolu strávili teď několik hezkých večerů, kde jsme si něco řekli. A já bych tě o to poprosil, pojďme rovnou tedy skočit úplně až k té válce. Když jsem to říkal poprvé, tak Ota říkal, kterou myslím. Tak já myslím tu druhou světovou. A jsme v Hradci Králové, kde se tenhle ten pán, ač to není vůbec možný, pohyboval jako malý chlapec. A začínala tady muzika poválečná a já budu moc rád, když nám o tom budeš chvíli vyprávět. To vám řeknu, že když jsem se začal probírat tou historii hradeckých kapel, který sahají až do 45. roku, tak to je taková směsice všeho možného. A já jsem si začal, a to říkám jako zodpovědně, v hlavě, jsem si začal rounat to a říkám, dotknu si jen kapel, který se nějak ve své produkci nebo nějak dotýkali swingu nebo jazzu. Ono to bylo trošku složitý, protože speciálně, aby tady byla kapela, která bezohledně na to, že přijde někam hrát a že po ní budou chtět, jako dneska se to děje, že říkají, zahrajte nám kabáty, zahrajte tady to. A ta kapela najednou se dostává z toho, co původně chtěla dělat. To znamená, ty swingové kapely, které tady byly velký, já o nich budu pak mluvit jmenovitě a tohleto, tak byli povinní něco dělat, protože se museli někdy pohybovat a ty lidi v té době, takže oni když dělali plesy, tam museli mít valčíky, polky, tanga, všecko tohleto a najednou už ta kapela nedělala to, co chtěla původně dělat, protože ale sama by se, jak se říká, když to řeknu drze, neuživila, no, ono v těch letech, kdy my jsme začínali dělat muziku, tak nás nějaký peníze nebo něco vůbec nezajímali. My jsme chodili hrát pro radost. A radost, že jsme mohli někomu dělat. A můžu vám říct, že dnes, když třeba jdu pohrát si a najednou mě potká někdo, třeba starší člověk nějaký, a říká, pane Štantejský, to jste ví. My jsme na vás chodili na střelách, když jste tam chodil na štaflích a hrál na tenora. A já si říkám, no není to krásný, že v těchto letech tomu člověku jsme něco nechali na duši. Ale především chci mluvit o muzice, protože já jsem nikdy nebyl, a to řeknu dneska, teďka naplno, nikdy notař. Já jsem vždycky hrál, jak se říká, na uši. A tak kde jsem mohl jinde začít, nežli v Dixielandově kapele, která v roce 46 a 7 se utvářela, kterou postavil Boban Vondráček, Honza Sinderman, Jirka Mrkvičku, Radovan Fanderlík, a teď neměli klarinetistu. Teď co se bude dít? Tak chodili a scháněli někoho, kdo nezná noty. No pochopitelně na mě narazili a to měli absolutní pravdu, protože já jsem si koupil klarinet, ale nikomu jsem nechodil a jo, řekl bych blbě, chodil jsem k jednomu učiteli, ale ten nehrál na klarinet, ten hrál jenom housle, takže on si opřel housle takhle o to a říkal,
tenhle tón zahrej. A takhle šmídlal tak dlouho tón a já byl jako badatel, hledal jsem, až jsem ten tón našel. Že jo? No, ale to říkám, to trochu přeháním, ale tak to bylo. A ten Boban Vondráčku, jemu to dělalo hrozně, on chtěl, protože jsme chtěli dělat původní orleánskou muziku, taky jsme se jmenovali Folores Originates Jazz Band, protože jako stoupenci originálního jazzu, že? Ale, jestli jsem to řekl anglicky dobře, nevíš? Jo, řekl jsem to prej dobře. Já umím anglicky akorát yes. No ale takhle, opravdu, a my jsme začali dělat tu muziku skutečně tak, jak jsme si představovali, jaký asi dělali ty negři v tom Orleansu. A já jsem se jim strašně hodil, protože jsem neznal noty, nebyl jsem ničím zatížený a chodil jsem tadyhle o kousek dál, tady je nějaký Orient bar, to byl Bobana Vondráčkovýho teta, to byl její bar, takže tam jsme odpoledne přišli a 9 hodin se to otvíralo a do 9 hodin on hrál, pokládal akordy a já na ty akordy jsem hrál, jak jsem to slyšel. A to jim strašně vyhovovalo. To byl ten pravý, jak oni říkali, takhle má ten jazz vypadat, že jo. Tu otovu část nemůžeme zakončit jinak a nemůže to být prostě bez té písničky, která otu charakterizuje. Takže o tom ještě jednou krásný narozeniny, doufám, že to byl hezký narozeninový den pro tebe a hezký večer. Hodně zdraví a vydrž takový, jaký seš ještě dalších, kolik chceš let, všechny ty takty a přidej si.